Nazdar, moji věrní diváci, já vás opět zdravím a vítám vás už u 17. dílu z naší Let's Play série na hru Penumbra, respektive na tu celou trilogii. A pokud se to ještě nepostřehli, ale pokud sledujete pravidelně ty díly, tak se to určitě nestalo. Ale i kdyby náhodou, tak jenom připomínám, že už jsme ve třetí epizodě s podtitulem Requiem, která je postavená spíš než na nějakém objevování nějakého příběhu nebo řešení nějakých adventurních hádanek, spíš na takových logických puzzlech, logických hádankách, které je potřeba vyřešit, abyste postoupili do další lokace. A je to tak celý celkově i koncipovaný, ta hra. Takže já to tady nebudu zbytečně protahovat a pustíme se tady do dalších hádanek, do dalšího řešení logické nějaké hádanky, protože my jsme posledně skončili tady u těch laserových paprsků. A mám takové tušení, že od toho radši ruce pryč, už bych je nemusel dostat zpátky a zbytek těla by taky nedopadl moc dobře. Vypadá to, že za tím laserovým polem se nám nachází další portál, přes který bude muset projít, ale než se k němu dostaneme, tak budeme muset asi najít ty klíče v podobě těch energetických koulí a nějak vypnout tohleto pole. A vypadá to, že teda můžu jedině tady dolů. Tyjo, já si to tady jako vůbec... Jako je mi to povědomí tohleto, když to vidím, ale vůbec jako nevím, co tady budeme plnit za... nebo snažit se vyřešit jakou hádanku. Ten předchozí díl, ten závěr, ta hádanka v tom závěru, tam je docela dala zabrat. Ale... tohle už vypadá, zase bude trošku nějaký asi složitější, takže uvidíme, jak to rychle vyřešíme, tady ten postup, tady tím levelem. Tak, já vůbec netuším, jestli tady můžu potkat nějakou příšeru, doufám, že ne. Tady se nám to větví do dvou stran. Tak mám jít doprava nebo doleva? Tady nám utíká pára. O, tam svítí něco červeného. To se mně moc nelíbí. Co to je za divný červený opar? Ty mere, tady to bude nějaký radioaktivní nebo něco. O, co to je? Masivní ozubené kolo. OK, tak to asi na něco potřebuju. Počkej, mi se tam do té páry moc chodit nechce. Já nevím, jestli přes tu páru můžu projít nebo ne. Pozor. Tady je to jasný. Tam je nějaký píst, který se zvedá nahoru a dolů. A nějak se to tady oklepává, nějak se tady třese obraz. No, každopádně to vypadá, že aby jsme se dostali dál, tak tady budeme muset asi nasadit ozubený kola. Hele, tady vidím další. No, co pak to tam je? Tadyhle je schovaný další, tak si ho vemu. Připravím si ho tady. Ozubená kola jsou navržena právě pro ozubené paprsky. Jakmile zapadnou na své místo, kvalifikovaný personál, to jsi ty, by měl spustit tlačítko pro ozubená kola. Wow, tady to fakt je nějaký asi divný. Asi už bys měl jít. Asi už bych měl jít, ale kam? Tady to nějaký divný, tohle to fakt... Já myslím, že to je nějaký počítač, který k nám promlouvá, ale... ale asi ne, tyjo, začíná taky blbnout. To máme asi všechno jenom ve své hlavě, tohleto. Jo, tak do tohohle já nevlezu. Takže tam bude muset lézt něco jiného, ale co? Tyjo, tam já tam neprolezu teda, to vypadá. Ty, co je tohle za divný místo? Já teda slezu dolů, asi budu muset... třetí ozubený kolo, tam byly tři hřídele prázdný, tak budu se muset ještě najít jedno ozubený kolo. A další ozubený kolo asi najdu někde. Tady. Je zavřený, zamčený. Tam se nedostanu. Tady něco. Co to je? Ovládací panel a nikde žádné ovládání. Vypadá to, že někdo utrhnul páku. Nic, musí to být rozbité. Cesta se svažujících se válců. Tyjo, to je nějak... nechci mluvit anglicky, ale... tam my budeme muset něco dostat a pak to dostat přes tyhle ty, jasný, už to chápu. To bude asi nějaká koule nebo něco. Možná ta energetická koule, taková ta modrosvítivá, taková, kterou jsme měli i v tom předchozím levelu. Ježišmarja, co to tady je, pro boha. Ježiš, tím mám projít. Ale ne. To neprojdu. Budu muset.
Tak, tenhle ten jde dolů jak rychle. Taky docela rychle. Ale to nějak tam přežiju. Dobrý, dobrý. Čekám si radši. Ha, tady je jedna koule na ten teleport. To je dobře. Aha, tady jsou ty zablokované dveře, my jsme to asi nějak obešli. Tak, berem. Klíče detekovány. Zjištěno o jeden klíč méně, než kolik se předtím rovnalo dvěma. To jsou odpovědi. Hej, tento... Nevím, kdo ke mně mluví, jestli to nějaký počítač, ale každopádně mu už hra bez toho. Co je tohleto? To je nějaká páka? Hej, to vypadá jako páka, možná páka od toho ovládání. Tam nahoře nic není, no nic, tak to tadyhle posuneme. Kde bylo to ovládání? Tamhle. Ale já to tam zkusím nasadit. Co se s tím stane? Do inventáře si to vzít nemůžu. To je škoda, že nemůžu sbírat věci do inventáře, protože to mám rád. Tak to zkusíme takhle. Jo. Tak jednu páku máme, ale tohle vypadá, že by tady měla být ještě jedna někde. Ukaž, co se stane, když za to zatáhnu. To. Tak tady jedna páka tady ještě někde musí být. A myslím si, že by měla být někde tady dole. Akorát se mě nechce znovu procházet přes ty písty, ale asi mě nic jiného nezbyde. Co když to tam bylo někde uprostřed? Já tím ještě projdu jednou. Tak se to docela dá. Kaž není tam někde něco, ale tady není žádná odbočka. Taky. O, tam něco je. Tam je nějaká ventilačka. Tak počkat, do toho já vlezu teda. Jo, skrč se. Ty jo, už jsem myslel, že mě to rozdrtí. Tak, tady, jasně, tady je druhá páka. A nějaký zásoby jídla. Tady vypadá, že někdo se schovával, asi přenocoval. Ta madrace tady je, talířek. A nějaká zpráva. Šílenství a šílenci. Nic jiného tu není. Tom Redwood. Od někud si to jméno pamatuji. Kontaktoval mě rádiem. I když si nevzpomínám, že bych si někde nějaké bral. Blábolil a vyhrožoval mi. Radši bych umřel, než abych skončil jako on. Slyšíte mě, duchové? Živého mě nedostanete! Tak tomu taky už asi hrabalo trošku, to vypadá. A že slyšel toho Reda, toho, který s náma mluvil taky, a že neměl vysílačku a přes toho slyšel. Já si myslím, že tenhle ten svět, ve kterým jsme, že to už není skutečný svět. Tady jsou všechny ty duše nebo těch lidí, kteří zemřeli v tom důlním komplexu, podle mě. Proto oni se tak navzájem slyšejí, ale spousta lidí si asi myslí, že ještě furt živá, nebo já nevím, co si o to myslí. Čemu pak je tenhle ventil? Červená. Červená není asi dobrý, ne? Myslel jsem si, jestli jsem nezastavil písty, ale nezastavil. Tak počkat. Aha, to nemůžu otevřít. Tak počkat, možná tak asi to musíme nechat na zeleno teda. Co se tady vůbec píše? Ovládání průtoku hlavním potrubím. Ne, nemůžu to tady otevřít. To mám jít s tou pákou zpátky. No takhle, hele. Bylo to tady na zelený, tak to otočíme na červený, protože něco s tím asi dělat musíme. A zkusíme to teda projít s tou pákou, no nějakou. Počkáme si, až to se jde dolů. Máme co nejvíc času. Dobrý. Paráda. Tak a doneseme ji tady k tomu ovládání. Tak, máme to. No jasný. Budeme muset nějak ovládat ty páky. Aby jsme tam mohli udělat cestu pro nějakou tu kouli asi. Ale zbytek s tím nemůžu nic dělat. Dobrý, no tak. Já jich potřeboval tady to dostat dolů. A s tím nic bohužel neudělám. No, nevadí. Tak. Každopádně jsme vypnuli nějakou páru.
To by možná mohla být ta pára nahoře, jak tam, jak jsem je tam nechtěl jít přes tu páru. To i zkoušíme. Jestli nás to tam někde zavede. Tady potřebujeme tu kouli nějakou. Tady je ozubený kola. Hej, co je tohleto tady? Možná, že tady odsud vypadne ta koule někde. Jo, a tohle jsme šli a tady byla ta pára. Jo, a tady už pára nesyčí, takže už nebude syčit ani tady za rohem. Jo. Takže to se nám dává smysl, co jsme tady pro... Ale ne. Já jsem musel přeskákat tady přes nějaký... No to si děláte srandu! To si děláte. Je, tam je ta další koule. No, tak čím dál lepší tohle. Aha, on to nikam dál nevede. Ježišmarja. Ježišmarja, co to bylo? Další skákání tady. Kam bach je tam? A oh, tam to vede ještě někam dozadu. A tak já nejdřív dojdu pro tu kouli, asi ne. Zbývá jeden klíč. Opakuji, zbývá jeden klíč. Ještě jeden, takže tři? Jako dobrý jablečný koláč jsem skácel na podlahu a tak jsem se, kamaráde, na tohle místo vrátil. Příběh dlouhých 6 stop a natolik pokroucený, že jistě budeš souhlasit, že se, co se hrdictví týče, vyrovná toliko největší záchraně ze všech. Té, kdy Filip zachránil Reda. A přesto, když jsme se naposled potkali, pohrdl si mojí radou a choval se, jako bych byl ukopněný zpratek, kterému je potřeba naplácat. Proč bys vůbec chodil na toto místo, když máš víc okřídlených krys, než sám dokážeš spotřebovat? A ještě zdědíš celou Redovou nízkorozpočtovou podzemní říši. Proč? Proč? Ty bude to vypadat zase nějaký lezení tady. Aby nás nezasáhnul sud. Že taková hudba jak z nějaké staré dosové hry. Ty mere, kam to zase šplou. Aha, tak už je jasný, proč tam byly ty prášky na sebrání. Tady jsou další prášky. Tak já si použijem. Tak počkat, co to máme tady. Dobrý, hotovo. Tady budu muset jít zpátky. Východ je k dispozici. Prosím, opusťte oblast, než bude odchod nezbytný. Prej, než bude odchod nezbytný, jo. Já vlastně nevím, kam mám jít, to mám zase skákat přes tam ty písty. Uje. Dobrý, tak to jsme zvládli na poprvý hnedka, na první dobrou, tak to jsem rád, jsem nečekal, ale ještě mě tady chybí jedno kolo ozubený někde, a to musí být někde tady, ale. Máme sice dostupný východ, ale nemáme ozubený kolo, aby jsme zprovoznili ten mechanismus. Tady tudy jsme přišli. Jenom dvě ozubený kola. Potřebuji tři. To je divný. No jasně, to nebude fungovat, to je u mě úplně jasný. Ty mě, kam mám jít? Kde ty kola mám splašit? Se dvouma kolama to nepůjde. To se musím někde najít. To třetí kolo, ale já nejsi mám hledat tady v tom patře, nebo tam... Podle mě by mělo být v tomhle patře, přece těžko s tím polezu jde po žebříku, s těma kolama. Já se mrchnu tady nahoru teda, jestli něco není. Doufám, že jsem něco nepřehlí tam nahoře na těch pístech teda. Bych nerad. Jo, vlastně tady se nikam nedostanu, jo. Tady jsem u těch laserových paprsků. Jo, teleport už je funkční. Je, tady je ozubený kolo. Já jsem ho předtím přehlíd. Asi. Aha. Tak dolů ho hodit můžeme, to by neměl být problém. No, takže tohleto je taky vyřešený. Tak, pojď.
doufám, že tam budeš pasovat, že teda nebudu se nějak poskládat, aby to do sebe zapadlo. Já myslím, že to zapadlo tak akorát, dobře. Tak, počkat. Tak a co se teď stane? Já to tušil. Tahle koule je potřeba i dostat tam do té díry. Je nějaká větší než tam ta, kterou jsme měli předtím. Tak, dí. Tak. Tak je dole. A teď ji budeme muset dostat tam přes ty zarážky, no. To bude asi docela sranda. No, to je přesně to, co jsem si myslel. Tohle nefunguje. To asi budeme potřebovat k tomu, aby jsme vypli ty laserový paprsky. Jenomže... To bude asi trošku... Se furt zvedá to samý, ne? To ovládám furt to stejný. Ale takhle se nic nestane, tyjo. Jestli se to nějak zabugovalo, jak jsem tady s tím hejbal. Teda nechci nic říkat, jo, ale... No to je jasný, tu kouli musíme dostat sem. Nechci nic říkat, ale jako tady nevím, jak s tím letím hnu. Když tady mám jenom dvě páky. Co s tím mám dělat? Čeká, dá se s tím hejba nahoru? Aha! To nejsou páky, jenom kterýma se hejbá nahoru. To není dobrý. Tak. Super. Teď možná tohle nahoru. Tak možná tohle nahoru? Jo. To není to správné řešení. Tohle taky ne. Aha. Tak tady to. Jo. Ještě ta poslední tam je. Super. Jo, ne, tam jsou ještě další dvě. Aha, tam už na to není skoro vidět. Už je moc daleko. Dobrý. Ne, to nefunguje takhle, jak jsem si chtěl představit. Že by? Ne. Překáží ta poslední pořád ještě. Teď to šlo dolů oboje. Teď se nešlo nahoru nic. Je tam? Jo, není. Ještě musíme zvednout tu poslední, aby se to zvedlo do té díry. Ne, to se nehejbe. Teď už je to jedno, jak to udělám. Hlavně, když se to zvedne. Je tam. Uhu, super. Ha, paprsek nějaký. Tak to jdeme omrchnout nahoru. Doufám, že to tam ty paprsky nějak vypnulo, protože představa, že to třeba bude rotovat a já přes to budu muset projít, není úplně lákavá. Tyva, já tady slyším ty psy pořád. Jako, furt tady slyším jako různý ty příšery, nebo ať už to byl ten červ, nebo ty psy, tak jak to bylo v tom prvním díle. Prostě ty typické zvuky. Kde to jsem? Slyšíš mě ještě pořád? Ten šílenec slíbil mi smrt a já jsem odmítl. Můj vlastní život byla jediná věc, o níž jsem si myslel, že ji mám pod kontrolou. Udělej stejnou chybu jako já, protože já jsem tu teď v pasti. Wow. Věčná temnota. Okej, tak tohle se mně nelíbí.
že tady zaháší to světlo, ale to není světlo, to je úplně ten svět se jako by vypne. Tyjo, ty paprsky tam furt fungujou. Co s nima? Ha, dobrý, už se to vypnulo. No já myslím, že odsud asi vypadnem do další lokace. Když vůbec netuším, co nás ještě může tady čekat, tyjo. Tak jdem. Co je pravděpodobnější, že byly porušeny nezvratné zákony vesmíru, nebo že udělal chybu, když si je za nezvratné považoval? No, toť otázka. Co se to tady děje zase za divný věci? Tam někdo běhal? Jsme tak dobří nerozluční přátelé, ty a já. Abych tak řekl, že mi to leze na nervy, až mi z toho hrabe. A protože jsme tak dobří přátelé, nechci tě zlomit, jak jsem to předtím udělal s tím nudným elofem. Utečeme odsud. My dva. Buď spolu utečeme, nebo tu zůstaneme zamčení na věky. Mně osobně je to v podstatě jedno. OK, takže pořád jsme tady s tím hradem zavřený, asi to vypadá. Tady nic není, tady se nedá jít. A nevím, jestli to mám omrknout, jestli tady dole. Padá to tady na nějaký bludiště. No, to je nějaká nádrž s vodou. Asi, možná. Mohlo by být. Co to tam je? Myslím, že tam není ta koule, ale asi ne. Jo, bože, jestli tady někde něco na mě nevybafne někde. Vede tady nějaká chodba. A je. Těžké dřevěné bedny. Dobrý, tak to tam zatím necháme. Aha, to jsme se dostali na druhou stranu tady toho mostu. Nebo co to je? Přes to potrubí. Tam jsou nějaký dveře zavřený. Ježiš, další bedny. Ale ne. Tam něco pípá někde. Zamčeno. Nedostanu se tam. Tady to vypadá, že sem budu muset dostat bedny. Nášlapné kameny, OK. Takže sem asi přesunem tu jednu bednu. Ale horší bude, jak tam dostanu ty dvě z tamté místnosti. To bude problém. Tak jedna by byla. Aha, druhá je tady ještě nějaká. Zase nějaký šeptání. Ty, ale tam se nedostanu. To je, tam blokuje ta bedna, tu bednu nemám jak odstrčit tady odsud. S tím nic nenadělám. A tady do těch dveří. Bohužel. Budeme muset sebrat nějaký klíč, anebo to nějak odemknout na dálku. To je těžko říct. Tak počkat, další bedny byly tady. Jenže jsem se k bednám nedostanu. Tak k bednám se dostanu, ale nedostanu ty bedny tam. Co je tohleto? Poklop? Ježišmarja, další chodba někam. Aha. Ty, kam mám jít? Já mám jít tam dolů. Ach, tam jdem omrknout. Zase nějaké potemnělé sklepení. Ježišmarja, co to je? To je nějaký kotel? Kotel na boileru se nachází za poklopem. Tady už mě to silně, ale silně připomíná amnezii Mission for the Pick. Nebo jak se to má správně anglicky přečíst. Já se omlouvám za tu výslovnost, ale tam taky jsou takový různý, takový jako
takový steampunk trošku, no. To je samý potrubí, samý kotle a takový zajímavý věci. Což mám jako rád, což se mi jako hodně líbí. No, tady máme nějaký ventily očíslovaný, ovládání průtoku pro odvod páry. Zapalování, to vypadá, že to asi... Asi budeme muset zapálit popel, nic než popel. Jenže, jestli to máme zapálit, tak mám takový tušení, že budeme muset to asi někdy naložit nějakým dřevem nebo něčím. O, hele, soška. Jsem nečekal, že tam bude. No jo, lede, tady mám splašit dřevo. Aha, průtoku výkopových pump. Tímhle nic moc nenadělám, dokud nebudu mít oheň, abych vytvořil potřebný tlak. Aha, takže počkat. To vrátíme zpátky. Tak. Zkusíme to zapálit, ale pochybuji, že to bude hořet. On totiž nemá co hořet, no. K čemu je dobré spalovat už tak dost řídký vzduch? Vzduch? Že bychom tam měli to nějako... No to je blbost. Já budu se najít nějaký palivo, který budu moct použít na to podpálení. No, takže do kotelny to nepůjde. Teď jak dostat bednu odsud? Když ji neuzdvednu. Já ji můžu jenom posouvat. To není dobrý. Tadyhle nic neudělám. Moment. Vlastně napadla taková šílenost. Trošku. No a ještě červík se nám tady ozve, paráda, doufám, že jenom zvuk bude, že červíka nepotkáme. Jako jestli tohle bude fungovat, tak klobouk dolů, autoři z takovýhle hádanky vymýšlet. Ten poklop bychom měli asi zavřít pořádně. Tak to zabouchni. Nejde. Se na ně postavíme. Zavři se! Pořádně. Smula. Jenom se na to přesto přejde. Dobrý. Jenže stejně, jestli to bude fungovat tak, jak si myslím, tak stejně odsud dostanu jenom jednu bednu. Počkej, nespadni mě. Stejně odsud dostanu jednu. To by znamenalo, že jednu bednu ještě budu se dostat od někud jinut. Pojď. Opatrně, ať mě nespadne. Tak. Cítíte, že ji tam nedostanu nahoru? Jo, ale mohlo by to fungovat. Já mám strach, že mě spadne dolů. Trošku je to tady takový nešikovný. A hlavně, když tam, no... Dostat bych ji tam mohl. Hej, jestli tohle bude fungovat, tak to teda opravdu... To je teda hodně divoký řešení. A i stejně tam ale nedostanu. Tam je ten úzký průchod. No možná by se tam ta bedna ale vešla, kdyby se trošku srovnala. Je tam, ale na ten roh to tam překáží. Já tam zkusím nějak překlopit nebo něco, jde to? Jo, je tam. Je tam. Jsem dostal jednu, ale bych potřeboval ještě jednu. Tak kam teď s tím? Tu tady je tma jak v pytli. Já vím, že to na tom videu tak nevynikne, protože na tom videu ten YouTube to trošku zesvětlá, to video, ale já to tady mám totální tmu. Bych tady bez té baterky být nemohl prostě. Ještě, že tady je neomezený množství baterií, tyjo. Představa, že bych do toho měl ještě hledat baterky a šetřit s tím světlem, no a musel bych chodit s tou zelenou tyčinkou, no. Tak, druhý, super. A možná tohle bude stačit. Místo třetí bedny se sem prostě postavit. Wow, to tady trošku vybouchlo. Dobrý, tak aspoň víme, co se stalo.
Tady nějaká zpráva? Hele, dřevo. Dřevo. 6, 4, 9, 7. Cože? 6, 4, 9, 7? To si radši poznamenám po těch zkušenostech tady s touhle hrou. 6, 4, 9, 7. To bude nějaký kód nebo něco. 6, 4, 9, 7. Jo, dobrý. To určitě něco znamená, takže si to radši musím zapsat. Tak počkej, tak já zase budu muset nosit polínko po polínku do kotelny, jo. Čekaj, kde to je, tadyhle. Co to bylo? To je, jak kdyby někdo šel proti mně. No. Doufám, že mě tady nebude nahánět něco jako chudáka pájušku v amnézii, tyjo, v té vodě tam. Neviditelný nepřítel, který je vidět jenom jak jde tou vodou. To by mě tady děsilo, že bych to tady jenom podle kroků měl určovat, kde se nachází. Tyjo, to by bylo hodně hardcore teda. Já se tady teď tolik jako moc nebojím, protože tak nějak podle toho, co se tady zatím dělo, usuzuju, že tady žádný nepřátelé nebudou, ale žádný monstra nebo příšery, který by mě chtěli sežrat. Ale víte, jak to může být. Celou dobu jako nic, aby člověk tak nějak jako ztratil obezřetnost a pak bázo a půjde po vás. Víte, to sedí na nějaký bedně nebo co to tam je? Nebo nějakým poklopu nebo? Co to tam je? Poklop další. Hele. My jsme tady málem zapomněli, to ne? To musíme sebrat. Požadovaný počet klíčů, které je třeba nazbírat, se snížil na jeden. Jeden, ještě jeden tady někde je teda. Kurňa, já tady vždycky zabloudím. Tak. Otevřeme si poklop do kotelny. Naházíme to tam. Zvědavej, co se s tě stane, až to zapálíme. A skákat dolů asi nebude zrovna rozumný řešení. Radši to tady slezu. Tak počkej, kam se nám ztratilo dřevo. Čeho, než to otevřem. To je takový kotel. Kdybychom to tady konečně vytopili. Kdybychom to vytopili a nebylo tady takový vlhko. Tak, jedno dřevo moc dlouho to nevydrží, ale hoře to bude. Já tam toho nacpu víc, ať to pěkně hoří. Aha! Ono prý stačí jedno polínko. Tak to tam necháme, tak to si tady necháme stranou. Já už asi tuším. Tři polínka a tři ventily. Takže na každý ventil budeme potřebovat asi jedno polínko, to vypadá. Tak jo. Tak to zapal. Moc dlouho to nevydrží, ale hoře to bude dobrý. Říká se, že víc hlav víc ví. A půlka mé hlavy ví víc než dvě další. Člověk už z toho každé hlava kolem. Když dáme své jeden a půl hlavy dohromady, můžeme společně ovládnout svět. Red se nejspíš usadí v nějakém tichém koutku a dá si 20, víš? Ale svobodu volbě raději přenecháme žebrat. Já to teda otevřu všechno. To jako vůbec nevím, co mám dělat tady. Jsem něco někde aktivoval asi. No, jenom mrknu nahoru, jestli se tam něco nezměnilo. O ne, červík někde. Já nevím, co mám dělat tady, co mám hledat. Tam bych se potřeboval nějak dostat. Č
čemu mám tady tu bednu? Já se to... Že tam nahoru to nic neto, nepomůže, když tam skočím. Tam nahoru se nedostanu. Dobrý, to nevím řešit, ale já jsem něco musel aktivovat tím, že jsem to zapálil. Tam je nějaká voda. Nebo nějaká nádrž. Že my jsme ještě nebyli tady někde, ne? Myslím... Tady... Jo, tady jsme nebyli, ano. Aha! Aha! Zdá se, že se to pohybuje vertikálně po skluznici. To vypadá na nějaký výtah. Ale není tady ovládání. Dvojka, aha! Spodní jáma s kyselinou pracuje se z... Výšenou opatrností nebezpečí vzniku řetězové reakce. Musíme otočit ventil 2 asi použít na to, aby jsme to zprovoznili. Tak rychle, než nám to tam dohoří. Čekaj, kde to bylo? Bylo nějak špatně. Víš, já tady zabloudím. Tadyhle. Doufám, že to není časově omezený teda. Zatím to svítí zeleně, dobrý. Tak počka, ventil číslo 2. To je trojka, dvojka bude tady asi, předpokládám. Moment, to je nějaký divný. To je zapnutý. Tak tohle vypnem. My to asi musíme mít vždycky jenom jeden ventil. Aby tam bylo nejvíc páry. Jo. Tak teďka jede dvojka. Dvojka je na doraz, veškerá pára jde do ventilu číslo 2, takže to by mohlo fungovat. To by třeba mohlo ten mechanismus být funkční. Žánenka mám mít, ten je horší. Vy. Aha, se tam vaří ta voda. Teďka, aha. Takže tím jsme ohřáli tu kyselinu. Aha. Jo, takhle. Na páru to jede. Do té vody asi skákat nechci, předpokládám. To vypadá skoro jako nějaký kosmický lodi nebo něco. Já to slyšel. Ježiš, tady je chodeb. Co to je? Poklop údržbářské šachty. Aha, tak tomu se radši vyhnu. Cože? Proč se to musíš vyhýbat? Nějaká kyselina tam? Či to nechám zavřený? Ha, další koule. Celkové množství klíčů je rovno množství potřebnému k odchodu. To neotevřu tohleto? Tady to bude muset zase něčím zatížit. Našlapné kameny. Jsem muset dopravit nějakou věc, kterou budu potřebovat. Aha. Jo, to se dostanu tam dolů. Tam těm třem bednám. A tohle vede kam? Tohle nejede. Tohle to bude muset aktivovat nějako. Horní jáma s kyselinou, reakční varný experiment 3x ver. Cože? Ježiš, jak tohle mám aktivovat? No jak skočíme se. Tady je další skřínka s elektronikou nějaká. Aha, tak tady asi budem potřebovat ten kód, který byl 6497. 6497. OK. Co to je? Nádoba s nějakou chemikálí. Ježíš, co s ní? Co s ní? A strašně mě štve, že se to nedá brát do inventáře, to je taková škoda. Najednou prostě všechny předměty musíte přenášet v rukách. Ale já si myslím, taková moje domněnka, je tu chemikálii bude stačit mrsknout tady do té nádrže. Jasně, a vyvolat nějakou chemickou reakci. Tím se začne vařit ta kyselina.
a zprovozní to ten, tu zdviž tam. A ono nic. Ono nic, no dobře. Asi potřebujeme ještě jednu, počkej, tam byla ještě druhá skřínka. No ale ta je zamčená pořád. Jo, na tu potřebujeme nějaký ty bedny sem dostat. No a bedny jsou tady dole. Ale jak je dostanu nahoru? Jo, tam je výtah. Aha. Tak počkat, počkat. A tím se nám otevře i cesta do toho dolního patra. A to je trojka. Aha, jasný. My si tady odblokujeme cestu. To dává smysl. My si odblokujeme cestu. A už nebudeme potřebovat používat ventil číslo 2. Protože už se nahoru dostaneme. No, nedostaneme. Jo, dostaneme. Dostaneme tady tudy. Tak to by mohlo být, akorát nevím, jak se dostat takhle za to. Super. Tak. Tady to by nám se mělo nechat otevřít. Paráda. A teď můžeme jít do kotelny přepnout na ventil číslo 3. Jo. Ventil číslo 3. Jo, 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 to bude ono. Takže ventil číslo 2 vypnem, ten už nebudeme potřebovat, tam tu zdviž. Protože se nahoru dostaneme po tom žebříku tady. Ještě to hoří, dobrý. Počkat, počkat, ještě potřebuju najít ventil 3, tadyhle, ventil 3. A ventil 2 vypnout. Tak, polínko pořád hoří, dobrý. Nevím, jak dlouho může vydržet, ale doufám, že to není takhle časově omezený, že máte jenom 3 polínka, každý třeba bude hořet jenom 10 minut, a když to nevyřešíte za těch 30 minut, tak prostě jste skončili. Máte smůlu. To bych nerad, tak počkej, kam teďka potřebuji jít? Ježíš, já tady zabloudím zase. Tadyhle nahoru. Jo, už nám to tam jezdí. Tak. Počkáme si, až nám to vyjede nahoru a vytáhneme si sem. Je to ale fakt ale taková logická hra, tohleto teďka. To se úplně změnil ten game style. To musí ten styl té hry. Úplně něco jiného. Fakt se to dá přirovnat tomu portalu nebo Talos principu, který jsou právě založený na tom řešení tady těch různých puzzlů. To je pěkný jako. Ježíš, tady vám to překáží. To se jako musím pochválit, že tohleto opravdu byli v tomhletom autoři tyhle hry docela inovativní. Tak, já si myslím, že když se na to postavím, že to bude stačit. Dobrý. Tak, další chemikálie. Nenapíše nám ani, co to je za chemikálie, nevadí, ale to tady hodíme dolů. Chce dát takový rande, jo? Já si myslím, že ještě něco musíme aktivovat. No jasně. Mě to mělo napadnout hnedka. Potřebujeme jedničku. Jedničku aktivovat. Oblast výkopových pump. Aha. Jasný. No teď už vlastně nepotřebujeme ani tu trojku mít zapnutou, ten ventil, na tom třetím tom. A stačí zapnout už jenom jedničku. To dává smysl. Já se dostanu dolů, tady tudy, že jo. Ach, se svezem. Čak, to zabych tam trefil. Tadyhle a doleva. Já se divím, že to pořád ještě hoří. Na to jedno polínko. Možná, že už to hořet nebude.
Ale ne, pořád to hoří, dobrý. Tak počkat. Co to bylo? Tohle otočíme naplno. A trojku vypnem. Pořád to hoří, pořád plápolá ten ohýnek, tak dobrý. Snad to vydrží, než tam doběhnu. Ježiš, co se to děje? On se tady někdo zavřel? Ty, já už jsem myslel, že se odsud nedostanu. Teď se tady určitě nahánět nějakou příšeru, už to vidím. No jo, tady už to nepojede, nevadí. Vyškrábem se na žebřík. Doufám, že to bude fungovat. Určitě to vypadá, že tam zase budeme se přeskákat přes nějaký plošinky, no. Už to vidím. Teď si tady umřu, že se netrefím. Ale jo, dobrý. A tam je portál, už to vidím. Hráči, tvá cesta je téměř u konce. Nenechávej mě tu samotnou, prosím. Necháme mě tu samotnou. Já bych tě kyně vzal s sebou. Ale nevím kde, jak bych tě mohl s sebou vzít. Hej, to je zvláštní hra tohle. Zvláštní, co se tady děje. Tam jsou zatím dveře? Dají se nějak otevřít? Ježiš, co to nedostanu, dobrý. Škoda. A to je divný, že jsou zatím dveře, že jo? To je třeba... Třeba je tady nějaká možnost i odsud osvobodit. To se mi zdá jako blbost. Nic, jdeme dál. Pravda je konsenzus názorů. Tak by se to dalo říct, to je pravda. OK, takže kam jsme se to teďka dostali? Nějaký generátor tady, zamčený dveře. Nenapadá mě žádný způsob, jak to otevřít. To mě jo, ale... Mám muset asi aktivovat tenhle ten generátor. Helejte přátelé, ale jakož to točím už skoro 50 minut. A vzhledem k tomu, že ty levely jsou docela časově náročný, když se tam řeší tyhle ty hádanky různý, tak já to tady asi ukončím pro dnešek, to bude takový kratší video. A stejně si myslím, že už se postupně blížíme ke konci, že tady už si myslím, že bude tak jeden, dva levely, což by se bohatě mohlo vejít do toho příštího dílu. Takže já to tady asi opravdu pro dnešek ukončím a doufám, že se vám dnešní díl líbil, bylo to zase takový docela příjemný hraní o tom plnění těch různých hádanek. Já mám docela tyhle ty hry rád, ať už to byl Portal nebo Talos Principle, obě dvě hry jsem si strašně rád zahrál, protože občas jako je dobrý vypnout a místo nějakých akčňáren nebo různých strašidelných her prostě si zahrát něco, co je založené jenom vyloženě na tom, že si hrajete, že se snažíte vyřešit nějaký puzzle, nějaký hádanky prostorový a takový. A můžete třeba napsat i do komentářů, jestli byste vy v mým podání nějakým let's play chtěli vidět nějakou takovouhle podobnou hru, jako je třeba Portal a nebo ten Talos Principle, protože to jsou takový fakt jako dobrý hry. Existují i jiný hry, jako třeba The Ball, což je mimochodem ta hra, kterou jsem vzpomínal v Solus Projectu, protože v Solus Projectu ten příběh se odvíjel vlastně taky, že kolem nějakých ty mimozemské civilizace, která měla ty koule a
té hře dbal, máte tu kouli taky, která vlastně má nějakou spojitost s tím Solus Projectem, s tou mimozemskou civilizací a pomocí ní právě řešíte taky nějaký různý hádanky prostory, abyste se dostali někam dál v tom procházení těma levelama. A těch her je samozřejmě spousta, můžete mě psát nějaký zajímavý tipy na takovýhle podobné hry, kde řešíte nějaký hádanky a případně teda i nějaký názory, jestli byste třeba nějakou takovou hru chtěli vidět v mým podání jako v Let's Play. Nutno podotknout, že ten Let's Play by asi nebyl moc záživný, protože často člověk musí řešit ty hádanky a třeba člověk to řeší chvíli, než na to přijde. Jo. Třeba v tom Talos principu jsou ty hádanky docela hodně těžký občas. Někdy je to snadný, ale někdy to je opravdu těžký a než na to člověk přijde, to chvíli trvá. Každopádně říkám, mě tyhle ty hry baví a třeba nějaký let's play by se na to udělat dál, akorát z toho nemůžete čekat nějaký akční let's play, protože to jsou prostě hry jenom o tom, že prostě někam jdete, máte tam třeba nějaký příběh, ale v podstatě jenom furt řešíte nějaký hádanky, abyste se dostali dál a dál. Jo, takže to mi když tak napište. No a pro mě, pro dnešek už nezbývá nic, než se s váma rozloučit, takže mějte se hezky a budu se těšit pravděpodobně zase pozítří u dalšího dílu tady z Penumbry a snad to třeba i dotáhneme nějakou do konce, kdo ví. Takže jo, přátelé, já vám děkuju za pozornost, mějte se hezky a někdy příště. Čau.